tanec se budou starat Nikola Jančíková a Tomáš Gut. O víno budou pečovat i bratři Pospíšilové, Vojtěch a Filip. Aby bylo veselo, o zpěv se budou starat i Anna Mašková a Daniel Rimeš. Aby bylo uklizeno a čisto, o pořádek budou pečovat i Marcela Loukotová a Vojtěch Ríšek. Zástavu budou chrániti a oni pečovati Pavel Šmíd. No a octnost bude pečovati a nad ní bdíti Edita Staňková. Tak já bych teď poprosil hlavní pár, Šárku Váňovou a Davida Věčorka. Tímto tedy předávám chase Hodová práva a povinnosti. A 27. Vavřinecké hody budíš zahájeny. Čí jsou hode? Naše! Kdo je platí? Starosta! A kdo si juchne? Hoje já vou...